Čau lidi, já jsem Lukáš Anderka, ale moji rodina Opavě mi neřeknou jinak než Jamie. Jezdím už 8 let. To je dneska nějaký trend, no, začít skateovat, být in a potom hodit prostě na hřebík. Přitom bez toho skateu můj život by byl asi prázdný, no. Jako já tím skatem vlastně žiju naplno srdcem, provazí mě vlastně kdekoliv jdu. Skateování, to je taková srdcová věc. When everybody's still there by dawn of a new day, dawn of a new day. When I forget everything around me that I say, around me that I say. God save the DJ. Politický noli hard fit. Ještě odjedu. Občas se vám nezadaří, tak to zlomíte, nebo si uděláte něco s nohou, ale to prostě k tomu patří. O to ten skateboarding je, že člověk se překonává své hranice, které má vlastně nějak stanovený. Prostě ten člověk se to nesmí bát, protože ten skateboarding je prostě free. God save the DJ. A je to tu. Tě můžu jezdit na jednom, to? Baví mě vymýšlet nový triky, nový spoty, baví mě ho spíš inovovat. Kluci jdem, všichni, pojďte, všetci. Jsem pohlcený a teď, když se vám stane zranění, tak si řeknete co, patří to k tomu. Co, zlomíte si ruku, zahojí se nás, jsme ještě mladí. Jdeme do hrobu úplně ve svým gulovém těle. Pozor, dopadnete jako já. Prostě skate je pro mě ta nejdůležitější věc v mém životě.